Kapsu. Vážené dámy, vážení pánové, uvedenou podmínku samozřejmě splňuje, a to bez zbytku, protože první ceny této ankety se předávaly nejpopulárnějším osobnostem už za rok 1991. Musím se přiznat, že na tento první ročník si příliš nepamatuju, protože jsem byla ještě malá holka, ale ty byste dnesko mohla, to by bylo tenkrát už 15. Děkuju, paní. Ano, já si to pamatuju moc dobře. Tenkrát třeba nejoblíbenější herečkou byla Ivana Chýlková. A herec Rudolf Hrušinský. Publicistiky Přemek Podlaha. No a soutěžil se v kategoriích, které už dneska vlastně skoro ani ne. První ročník naprosto unikátní ještě jednou věcí. Totiž, že mezi prvními 10 nejoblíbenějšími zpěvačkami se neumístila Lucie Bílá. Ani žádná Zaňáková tam nebyla, studovala jsem to opravdu pečlivě. A stalo se tak určitě poprvé a rozhodně i naposledy. Rozhodně a rozhodně nesmíme zapomenout na důležitou osobnost. Tady se nám objevily nějaké novinky a ku podivu i mezi populárními osobnostmi máme nové tváře. Všichni nominovaní tady ve Vinohradském divadle. Nejprve přistoupit k velice důležitému momentu každého udělování cen, a tím je poděkování partnerů. Ano, chtěli jsme pochopitelně poděkovat obě dvě. Nemohli jsme se domluvit, která to bude, takže jsme si vzadu v zákulisí gentlemansky střihli a Tereza bohužel vyhrála. Já ti dám bohužel. Tak účast na realizaci této ankety měla tato... No Jitko, možná by bylo diplomatičtější říct Petře první, děkujeme. A tak máš pravdu, si starší, moudřejší. Tak pokud je diplomacie nedílnou součástí manželství, tak nedílnou součástí každého velkého živého gala večera, jako je právě ten náš, je také živá muzika, a o to se skvěle celý večer bude starat symfonický orchestr Martina Kumžíka. Večera uvidíte a uslyšíte, připravili opravdu několik zcela skvostných, výjimečných hudebních čísel. No a snad, abychom se tady všichni cítili dobře. Je tady první píseň, Feeling Good, a Ondřej Ruml. O všech kategoriích, jejíž od včerejší půlnoci rozhodnuto, ty už nezměníme. Jména vítězů jsou tajná a čekají na nás v zalepených obálkách, ale máme tu jednu výjimku. Kategorii objev roku, o té totiž rozhodujete vy, televizní diváci, a právě teď, během tohoto přímého přenosu. Pojďme se rovnou společně podívat na tu čtveřici nominovaných objevů. Kdo se stane objevem roku v divácké anketě TT 2011? Pravidla jsou velmi jednoduchá, pokud chcete, aby vyhrál váš oblíbenec, tak mu prostě pošlete SMS. Přejít k první kategorii, kterou nám vyhlásí dcera Carmen Mayer a Petra Kostky. Osobnost televizního zpravodajství, tady jsou nominovaní. Jistý, co v ní najdete. Já doufám, že tam je pouze jméno vítěze, a když tak bude něco nového do zpráv, že? Že jste si všimli takového zajímavého úkazu posledních let, že nám totiž sportovní moderátoři, komentátoři začali vystupovat v různých zábavných televizních pořadech. Ano, někteří se vydali na dráhu taneční, někteří dokonce zpívali, někteří cestovali, a my víme proč, protože 6 let v anketě TT chyběla kategorie Píseň dnešního večera. Známá, velmi oblíbená. No, Teresko, jak kde? Ve Spojených státech v jedné prodejně s elektrickými kytarami visí nápis Zákaz hraní Stairway to Heaven pod pokutou $10. No, protože on už ji nikdo tak dobře a skvěle nezaspívá jako Led Zeppelin. Ale s chutí a hlavně bez finančních ztrát se o to právě teď pokusí náš orchestr a Marta Jandová. Správná osobnost televizní publicistiky by měla mít v sobě něco z obou předchozích kategorií. Tak hlavně by nám měla přinášet nové informace, ale zatímco televizní zpravodaj je víceméně závislý na tom, jakou zprávu mu dají, tak televizní publicista ten si témata hledá sám. No, ono v současné době o témata není nouze. Ono stačí mít pevné nervy a dobrý žaludek. No, tak tady jsou ti. A následuje další kategorie. Zpěvák. No, pojďme se podívat, zde jsou nominovaní muži s nejoblíbenějším hlasem. No a po kategorii zpěvák logicky následuje kategorie zpěvačka. Do programu nás čeká opět píseň. Ano, bude to světoznámý hit Afroameričana Billa Withersa. No, vidíš to, ano, ale teď to chci vsunout, že Afroameričan, nevím, jestli to všichni víte, je v dnešní době vlastně jediný možný, správný a společensky nezávadný termín. Taková Agatha Christie tady v dnešní době mohla napsat už tak akorát 10 malých Afroameričanů. Ano, ano. A proto tedy píseň And No Sunshine přichází zaspívat zpěvačka s naprosto společensky nekorektním jménem Tereza Černochová. Pracovatel FX Šelda tvrdil, že smích je sportem duše. Tak budeme-li se toho držet, potom osobnosti televizní zábavy jsou vlastně takový naši duševní trenéři. No a kdo z nich vás v loňském roce nejvíce... Pane režisér, prozraďte nám jméno vítěze. Na následující kategorii bude opět ryze mužskou záležitostí. Tady jsou nominovaní nejoblíbenější herci roku 2011. Kategorie, kterou máme obzvlášť rádi. Kategorie herečka. Přestože nejsme v nejužší nominaci. Pojďte se tedy spolu s námi upřímně potěšit z úspěchu našich kolegy. To je čtvrtá píseň dnešního večera. A nezaspívá ji nikdo menší než Tonya Graves.
jejichž jména a tváře jsou nerozlučně spojeny s televizní obrazovkou. V loňském roce se členkou této elitní skupiny stala neméně elitní česká herečka, kterou právě teď přivítáme na jevišti. Já myslím, že většinu času nosíte vy květiny ženám, jak vás známe. A já jsem se dovolila inspirovat se jednou tím momentem té ukázky, tak když dovolíte. Ne, vystůjte! Další kategorii a tou je pořad roku. Podívejme se rovnou, které pořady vás, diváky, v loňském roce nejvíce zaujaly. To je teda partička. No, nebo spíš taková všechno party. No, tak vítězný pořad roku 2011 nám přichází vyhlásit šéf. A teď přišla chvíle, milí diváci, kdy máte poslední možnost odeslat své hlasy svým favoritům v kategorii objev roku. A vlastně Tereza ve všech svých pořadech, které si kdy moderovala, si měla takovou úlohu, hlavní úlohu ukončovat hlasování. Je to taková tvoje specializace, Vidíte, abych to teda nechala tuto náročnou akci na tobě. Dobře, tak ale vteřinku, já se na to musím soustředit. Samozřejmě. Tam se počítá do tří a pospátku, víš. Vteřinku, takže 3, 2, 1. Tím méně pozorní diváci, protože následuje vyhlášení divácké ankety. Ano, skutečně máme tu milou povinnost vyhlásit diváckou cenu týdeníku televize, který je, jak dobře víte, vyhlašovatelem ankety TT 2011. A automobil Suzuki SX. Majitelé a nás ale v tuto chvíli daleko více zajímá, koho jste vy, diváci, během dnešního večera vynesli v kategorii objev roku na to první místo, na tu vítěznou trofej. No a kategorii objev roku nám přichází vyhlásit muž, který dlouhá léta a velice úspěšně talenty objevoval a vlastně stále objevuje. Dámy a pánové, paní... V řadě je poslední kategorie dnešního večera a tou je absolutní vítěz. Tedy ten, kdo od vás diváků získal nejvyšší počet hlasů. Cenu TT v kategorii absolutní vítěz nám přichází vyhlásit generální ředitel společnosti Bauer.